Dobrý den, vážení a milí přátelé. Máme tady krásného Darbojánka. Vrátil se do hlavní kočičí skupiny. My jsme to museli všechno vymyslet, protože on, když se rekonstruovala tady tahle ta hlavní skupina, tak on byl chlapeček v kuchyni společně s krásným, nádherným kocourkem Mioškem. Mioušek tam zůstal, možná nenatrvalo, uvidíme, a Darbík se vrátil zpátky, ať ho mám pod kontrolou, co se týče horních cest dýchacích. Zase jsme najeli inhalace. A Darbojánek se drží, je to úžasný kočičí kluk, úžasný pořádný kus kocourka, je to opatrný chlapeček a milovaný kocoureček. A on má stety trošičku teďka hlavičku, ale to nevadí, on to vydrží. No, chtěla jsem říct, že je to krásný kluk a neměl to v životě jednoduché. Pochází z tržnice v Praze, ta se posléze měla nějak rušit a krmila ho tam jedna moc hodná slečna a potom byl kocourek onemocněl, opravdu na tom nebyl dobře, ale nedalo se ho nějakou dobu odchytit. Když jsme ho přijímali, dodneska vidím na spodní karanténě vrchní řada, tam, kde je víc těch, tam, kde je těch 6 boxíků, tak vrchní řada uprostřed byl Darbíček, úžasný chlapíček, doslova to v něm bublalo. Když se dostal z nejhoršího, tak prodělal revizi zoubku, kastraci, tenkrát na klinice si vzpomínám, aby tam byl to anesteziolog. Všechno dobře dopadlo, krvičky dobrý, ale horní cesty dýchací ho trápily. Pak mu hodně ulevila autovakcína, úžasný. A ono se to dlouho, jsme se na to museli připravovat, protože on musel mít vysazené antibiotika, od toho musela uplynout nějaká doba, pak se brali stěry, pak podle těch stěrů se navolila léčba, jednak antibiotiky podle toho, co se tam zjistilo, a jednak se začala vařit vakcína a to také trvalo nějakou další dobu. A pak jsme najeli na inhalace a ty mu velice pomohly, včetně té autovakcíny. Takže opravdu, co se týče autovakcíny, inhalací, léčebných látek a tak dále, tak je všechno podle moderní medicíny. Máme s tím dobrou zkušenost a Darbíček je úžasný klučík. Určitě by si zasloužil nový domov, neútulkové prostředí, ale chtělo by to důslednost a opravdu pokračovat v těch inhalacích a tak dále. On je opatrný, ale já si myslím, že k němu by vedla cesta přátelství v novém domově a v takovém nějakém kratším horizontu si myslím, kdo dá kočičkám čas, tak se dočká úžasných záležitostí. A krásný kocourek se s vámi loučí, Darbíček, on stejně spinká, tak nějak ví, že tady jsem, ale jsme na sebe zvyklí. Mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.